Takže já jsem do Švedejka a dneska tady máme další command bloky a dneska tady budeme mít takovou jednu speciální věcičku, ve které v podstatě vy díky jednomu komandu můžete získat až 8 speciálních schopností, takových superhrdinských schopností v podstatě, a myslím si, že se vám budou strašně moc líbit. V podstatě je to jenom jeden command block, který si můžete přidat do svého normálního Minecraftového světa. Je to na 1.12 dvojku, takže je to celkem v pohodě, si myslím, protože žádný ještě komandy, co jsem tak koukal, skoro jako ještě nevycházejí na 1.13, ale rozhodně, až nějaký přijdou, tak rozhodně něco s nima natočím, určitě se můžete na to těšit. Těch schopností je celkem 8, jak už jsem teda říkal, a opravdu musím říct, že vypadají celkem fajn, takže se máte fakt na co těšit a teďko se jdeme do toho teda dát. Samozřejmě, kdyby se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby tady bylo řekněme přes 1000 lajků, bylo by to vážně super a určitě natočím další command blog, nějaký command prostě pro váš Minecraftový svět. Nicméně, jdeme se do toho vrhnout. Takže co my v podstatě teďko akorát potřebujeme? My potřebujeme command blog, který v podstatě můžeme položit a můžeme do něj vložit právě ten command, který tam momentálně teďko hodím přes CTRL-V a tady musíme akorát dát always active. Nicméně ten command máte dole v popisku videjka, takže určitě nezapomeňte se na něj kouknout. Dole tady dáme done a měli by se nám to tady spavnout. Ok lidi, vidíte to takhle krásně, nice, a mělo by to celý takhle fungovat, pokud to teda je správný, já jako v to doufám, že jiný command se mi dostal. Většinou se ten command block tady ještě spavnuje, pokud to máte ještě nějak jako dodělat. Tak jenom musíme doufat v to, že to teď bude fungovat správně. Tady máme nějakou tabulku, ve které je napsáno click to get superhero items. Právě na to kliknem. OK, získali jsme nějaký věci. Takže jdeme se schválně na to kouknout. Máme tady dokonce i nějaký návod. Drop 4 ender pearls and 8 lapis on the ground to craft the superhero abilities. OK, jdeme to teda vyhodit. Tohleto a tohleto. Woo! Co jsme to získali? OK, rift opener. OK, right click to open a rift. Enter the rift to teleport 8 blocks in the direction you are looking. V podstatě, jak to mám jinak říct, když máte v podstatě tu věc, tak tahleta věc vám mění zároveň i ty schopnosti. Momentálně tam tam máme ten rift opener, ale když dáme F-ko, tak se nám změní právě tady ta schopnost. Ale teďko, na začátek tady máme právě tenhle ten rift opener. Teď se tady koukám tady na druhý obrazovce, že v podstatě tady tahleta schopnost je od nějakého superhrdiny, který se jmenuje Nightcrawler, což je v podstatě nějaký asi mák, nebo já nevím, kdo to je, já v podstatě tady tohohle superhrdinu neznám. Takže v podstatě jdeme to zkusit, jdeme dát pravý tlačítko a ono nás to portlo o 10 bloků dopředu, schválně. Wow, to nezní vůbec špatně. V podstatě ono to otevře jakoby portál, sice ten portál jako neby, jako by není vůbec vidět. Vidíte, že možná trošičku je jako vidět. A oh, to ne. Ten portál v podstatě tady celou dobu je. A když my vlezeme právě do toho portálu tou, takhle třeba tím hodním směrem, tak nás to tím směrem portne 10 bloků. Wow. To je hodně dobré. To je taky celkem zajímavý, abych se přiznal. To se mi celkem líbí, abych se přiznal takovýhle portál. To je něco jako, jak byla taková ta nosová rukavice. Tak ta dělá v podstatě jedno a to samý. Dobře, dáme F-ko a změní se nám schopnost. Máme tady Firebody, což je co? Jdeme si to přečíst. Right click to summon firebombs from your body. OK, tady to evidentně spavne nějaký bomby, který to tady všechno asi zničí, takže měl bych jít asi trošičku dál od těch command bloků, protože nechci to, aby se to zničilo, ne? Takže OK, pravý tlačítko. Wow, OK. Tohle jsou... OK, tak to byly asi ty bomby, které evidentně tady něco teda spavnuli. Tědíčka, aha, to nejsou tědíčka, to jsou normální creepři. OK, to je hodně zajímavý. Vidíte to sami, to je fakt jako dost zajímavý takhle command, abych se přiznal. Taková schopnost, OK, nice. Tak jo, koukneme se dál, dáme F-ko a máme mind control. Ježiš, já jsem ještě zapomněl, to je vlastně ta schopnost, ten fire body, tak to je od Ghost Ridera, to je v podstatě takový ten skeleton, který jezdí na motorce a celý je v plamenech. Pokud jste neviděl ten film, je to docela zajímavý film. Určitě se nezapomeňte ho kouknout, ale jenom na jedničku, dvojka stojí za prd. Nicméně, máme tady další schopnost a to je Mind Control. Right click to Mind Control the nearest player.
Jo, aha, tak to je teda, no, to je krát na hráče, tak jako to asi nedám, ale zkusíme to schválit třeba tady na praseti. You can control any player because there's are nobody. Hm, tak nic, no. Evidentně nemůžeme tu schopnost použít, protože tady prostě není žádný hráč, což je velká škoda. Ale mohli byste to třeba vy zkusit na vašich kamarádech, třeba to zkuste. A třeba to fakt jako na nich bude fungovat, že by třeba jste mohli ovládat prostě a čau kámo, kam to jdeš a já nevím. Mohlo by to být docela zajímavý, určitě mi napište do komentářů, pokud byste to třeba vyzkoušeli, mě by to fakt zajímalo, jestli to funguje nebo ne. Dobře, ale tady ta schopnost, jenom by the way, je od profesora X Xaviera, což je v podstatě z X-Menu, pokud ho neznáte, takový ten na vozejku. Celkem ho mám hrát, tak jo, jdeme na další schopnost, dáme F-ko, X-ray, počkej, X-ray jako X-ray, to jestli bude X-ray jako fakt jako X-ray, jako v Minecraftu, jak bývá, takový ten, prostě zrak, který vidíte všechny orečka, tak by to bylo vážně super, schválně to zkusíme. Wow, je to tenhle ten X-ray, že vidíte všechny ty, všechny živočichy, který, no, všechny zvířata, který máte kolem sebe. Wow, to je hustý, to se mi docela líbí, abych se přiznal. To je dobré, to je zajímavá schopnost. Tahle ta schopnost je by the way od Hyperiona, což by měl být nějaký, já nevím, co to může být. Já jsem podle toho tomu hrdinovi taky vůbec neslyšel, jako potom Nightcrawlerovi, jo. To je docela zajímavý. Jdeme se kouknout na další schopnost, zkusíme tady dáme F-ko a máme flight. Možná bychom mohli lítat, hold this ability to activate, look straight up to fly, look straight down to fall faster, sneak to hover in the air. OK, takže zkusíme to schválně. Počkat. Oh, my můžeme lítat lidi, to ne, to si děláte legraci. My fakt lítáme a když budeme držet shift, tak bychom měli jen tak poletovat. Wow. A když budeme koukat dolů, tak by to mělo padat co nejrychleji z dolů. To je, ale tak to je hodně zajímavá schopnost. Můžete doma lítat jak chcete. Tohle to by bylo taky dobrý na, třeba na trolení hráčů třeba nějakých, to by bylo být zajímavý. Neříkejte, že ne. Tato schopnost je od Supermana, by the way, tady teda je tady napsáno, že Superman's Flight. No nevím, mě toho Supermana teda nepřipomíná. Ale OK, jdeme dál, dáme F-ko a máme Thor's Lightning, protože evidentně budeme se sídat blesky lidi, tohle by mohlo být opravdu zajímavý. Tady před sebou máme nějaký testovací subjekty, takže bychom mohli třeba, no, mohli bychom na ně dát právě ten blesk, tak schválně to zkusíme. Ty běž pryč, nebudeš mít jistý mrkev. Right click to summon lightning around. Wow. Wow, to je docela zajímavý lidi, jída, prasátko se změnilo, nevadí, nic se neděje, wow, tak to ty blesky jsou zajímavý, jaká je škoda, že nemůžete ty blesky v podstatě ovládat, že byste třeba jakoby ten blesk mohli ovládat prostě tam, kam koukáte, víte co, to by bylo daleko zajímavější, ale je to teda škoda, že to tady tak vymazlený. Dobře, dáme znova F-ko a budeme to mít Hulk Slam. OK, co to značí? Right click to flight and create a slam when you hit the ground. Wow. OK, to bude zajímavý, teda tím pádem evidentně budeme dělat asi nějaký velký děury. Right click a... jo, tak to je pěkně trapný, abych se přiznal, schválně. Wow, to prase jak vyletělo, tak to už trapný teda moc jako není, abych se přiznal. Schválně, jen toho pigmena půjdem, jo. Nazdár! Boom! OK. Čauko! Umřeš už? Tak ne, ještě neumře, jo. Tak co teď? Už umřel pigmen. Pigmen, bože můj, oh my god, OK. Co tadyhle ty? No hej, koník to přežil, šikula, teď to už ne, no. OK, tohle vypadá špatně, ale no, čekal bych to teda daleko efektivnější, abych se přiznal, ale no, nebudem k tomu nic říkat. Dobrý, jdeme na další schopnost, máme tady ještě poslední schopnost, což je Pyro's Fireball. OK, wow, budeme asi střílet nějaký firebally, ty kráso, to bude ještě zajímavý. Koukneme se, co to značí. Right click to summon a fireball, hit the fireball to send it. To je něco podobného podle mě, jak je v Lucky Blockách, ne? Když tam máte takový ten fireball.
Jo. Je to ono. Wow. Wow, lidi, cože? Hele, čekej. To je to samý, co je v Lucky Blockách, no jo. To je to samý, takhle normálně můžete posílat fireboly. Jo jo jo, to je dobrá věcička prostě, ale no nečekal bych to, že to bude v nějakých takovýchhlech super schopnostech, no. Hold, co se dá dělat, někdo to má jakoby asi nějak jako jinak vymyšlený. Ale nevadí, vypadá to docela na zajímavých schopnosti, abych se přiznal. Určitě si je můžete přidat dohromady do Minecraftu prostě jenom po jedním komandem, nepotřebujete žádný resource packy, nic, prostě je to jenom jeden komand. Takže určitě vám doporučuji si to prostě přidat nějak jako do Minecraftu a třeba aspoň minimálně potrolit nějaký svoje kamarády tím. No a to bude asi všechno z tohle videjka, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, tak jo, čus!